Koronavirová krize dospěla i do naší podzemní církve v druhém suterénu činžovního domu v Tulské ulici. Jestliže jsme před časem v poněkud rozverné pozvánce na noc kostelů zvali na atrakci shromažďování v bývalém protiatomovém krytu, pak současná situace zcela změnila naše směřování a proměnila naši modlitebnu v improvizované televizní studio. My jsme byli postaveni do situace jako celá republika, kdy se nedalo se sejít. A protože jsme se nechtěli vzdát společných bohoslužeb, tak jsme si řekli, no hodíme se online, že jo? Co jinýho, když máme takovéhle možnosti? A tak jsme pořídili narychlo webkameru, založili jsme YouTube kanál, to byla pro nás velká novinka. No a zkusili jsme první stream, který nebyl Bůh ví jaký, ale chceme být spolu. Pustit se do toho spolu, do chválání Hospodina, modlit se, taky se pokusit zpívat, číst z Bible. Milí přátelé, bratři a sestry, vítám vás i tuto neděli, takto zvláštně z našich... Reakce jsou zajímavé. Dokonce nejenom z toho našeho vršovického sboru, ozývají se lidi i z různých jiných míst v republice. Tak se nás občas pustí někdo z Moravy, ze Slezska, nebo třeba z jižních Čech, nebo ze severních Čech. A dokonce i napíšou, zavolají a řeknou, že se jim to buď třeba líbilo, nebo nelíbilo, nebo co bychom mohli ještě vylepšit. S každým tím ohlasem, s každou tou reakcí my se snažíme trošku zlepšit buď signál, nebo zvuk, nebo obraz, nebo taky nějaký to slovo, že jo, který tam je to nejdůležitější. Do Ninive, toho velikého města. Já mám takovou zkušenost, teďkon čerstvou, kdy jsem volal jedné paní, která je odkázaná na teda domácí pobyt, dlouhodobou karanténu už několika letou, a ona tou novou situací vlastně získala kontakt se sborem, protože si naladila tenhle ten stream, pustila si ho doma přes počítač a byla tak po letech spolu s námi. A tak bychom určitě chtěli tuhletu nabídku, tu možnost lidem, kteří prostě nemůžou dorazit, nabídnout, zachovat dál. On to jistotně učiní. Amen.